Tak čau, já vás vítám u mého videa a dneska si ukážeme ten nejlehčí kanon, co snad mohl existovat. Podle mě teda je ten nejlehčí. Budeme potřebovat bedrock, TNT, redstone, páčku a vodu, nic jiného. Jestli chcete větší, udělejte si větší. Jestli už někdo zná, jak se dělají kanóny, udělejte si větší. Jestli ale chcete lehký kanon, tak se dívejte. Takhle si nalijeme vodu, jedno jestli takhle bude. Sem bychom si dali bedrock. Sem dáme hned na to TNT. A tady to raz, dva, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, no. A dáme si sem redstone. Jednoduché. Sem si dáme páčku jednu a druhou. A teď se můžeme jenom dívat. Takže udělal to pěkný kráter a celé to můžeme zopakovat. Ale my nechcem, že jestli se vám to líbilo nebo nelíbilo, to už je na vás. Dejte mi like, nemusíte dávat like, dejte třeba dislike, je to jedno. Hlavně něco ukažte na tomto videu. Děkuji za shlédnutí.